Pokud se vám líbil za mě nejpovedenější herní remake Diablo 2 Resurrected, máte rádi RPGčka a nevadí vám třeba i v novém hávu dohnat resty z doby, kdy jste na světě možná ještě nebyli, vřele doporučuji nejnovější Wizardry Proving Grounds of the Mad Overlord. Jde o klasický dungeon crawler s D&Dčkovýma pravidlama a lehce švihnutý roguelike žánrem. Má ten jednoduchý gameplay loop ve smyslu do dungeonu, pak vybavit, vylevlit postavy a zase zpátky do dungeonu ještě níž a do nižších kobek, je tu set sakra návykovej. Starý Wizardry vznikly už v roce 1981 a upřímně to podle toho taky ještě vypadá. Tehdy se jelo hodně Dungeons and Dragons a většina programátorů samouků se snažila právě svou zkušenost tabletop RPGček nějakým způsobem převést právě do počítačových her. Tak vznikl první díl původní trilogie Wizardry, na kterou samozřejmě pak navázalo hafec dalších dílů. Nedávno vydaný Wizardry Proving Grounds of the Mad Overlord ale nesou skutečně i název původní jedničky a hlavně jedou na stejným engineu. Jen je na něj navrstvená spousta dalších věcí, abyste samozřejmě nemuseli zadávat třeba příkazy do příkazového řádku. A ano, i ten dungeon přece jenom trošku líp vypadá, když před váma nejsou jenom ty jednoduchý čtverce, ve kterých bych se upřímně už dneska vůbec nevyznal. Díky tomu, že celý remake jede na kódu původní stařičký hry, máte tu to samé, na co jste byli zvyklí třeba u famózního remakeu Diabla 2. Totiž pomocí klávesy M si tady můžete přímo před sebe dát vizuál starých Wizardry, nebo si je hodit jen tak jako do pozadí na stranu obrazovky, a nebo, pokud vás to štve, tak tenhle vizuál úplně vypnout. Ke hře musíte samozřejmě přistupovat s tím, že jako RPGčkový fajnšmekr prostě objevujete trošku víc načančanou skamenělinu. Příběh je tady krásně pitomoučky a naivní, jak tehdy u fantasy herních západek bývávalo zvykem. Zlej kouzelník ukradl artefakt a protože neměl co dělat a asi měl kámoše, já nevím, developery, rozhodl se udělat obrovský dungeon pro dobrodruhy. No a kde se ty dobrodruzi samozřejmě budou ztrácet a umírat a jeho to bude hrozně moc dělat šťastným. To je story, ty vole. To je, úplně cítím v tom ty, jak to starý? Jak je to starý, tahle věcička? Cítím v tom úplně ty, jako, co jako 90-ky, 80-ky? Jakože se s tím zápletkou příběhu úplně neserali. A vy samozřejmě se svojí družinou musíte tohle jeho podzemní veledílo hacknout. Což znamená projít 3 patra plný nástrah. Tak a jestli jste si teď řekli 3 patra, to je pohoda, tak bacha. Hra je fakt založená na tom, že často musíte hrát věci znovu. Roguelike repetitivnost byla součástí i původní hry a tady to není žádná výjimka. Vždycky tak budete s dobrodruhama, u kterých svítí level up, řešit, jestli s nima dáte ještě jednu místnost, kde může být nějaký poklad, nebo jestli se vrátíte zpátky ke schodům a v hostinci je potuníte, aby byli namakanější, lepší, měli víc kouzel a magických předmětů. Level up. Nice. A plus 5 hit pointů. Já tu hru miluji, budu to hrát do nekonečna. Jenže různý souboje jsou tu generovaný náhodně, takže nikdy nevíte, kde na vás někdo vyskočí. Hlavně teda kdo, nebo dost často teda i co. A ten rozpal náročnosti soubojů je tu velký, takže občas budete z boje i utíkat. Já třeba krásně čistil asi půl hodiny první level podzemí, když na mě vyskočily 2 spektry, do kterých jsem se skoro netrefil a ještě se sami healovali. No byl jsem v háji. Svoje mrtvý hrdiny, pokud vám neumřou všichni, můžete zkusit oživit v místním kostele. Ale je určitá pravděpodobnost, že se to klerikovi nepovede a zbude z mrtvoly jenom prach. Z toho se taky můžete pokusit ještě jednou oživit svého družiníka, ale když ani to nevyjde, tak v prach si a v prach se obrátíš. No a pak klasicky pozoru třeba Darkest Dungeonu musíte znovu s novým hrdinou. Ano, je to frustrující, ale taky zábavný. Ostatně je všeobecně známo, že staré retrohry se s nikým a s ničím nemazaly.
I přes remake je tu ale pár věcí maličko krkolomných. Třeba když na začátku nahazujete svoje nové postavy, které automaticky nemáte v družině. A musíte jít zdlouhavě do hostince, kde si je pak naklikáte. Je tu taky několik možností, jak hru hrát. Buď moderně, kde vám čistě v rámci gameplay jdou tvůrci remakeu víc na ruku a hra je jednodušší. Nebo si můžete dát original setting a všechno až na tu grafiku bude stejný jako kdysi. A ano, dokonce po levé straně neuvidíte žádnou mapu, takže si sežeňte pěkně čtverečkovaný papír a tušku, protože bez toho nemáte šanci. Než se dostanu k závěrečnému doporučení, děkuji moc všem těmto podporovatelům tohletoho kanálu, který se na RPGčka hlavně soustředí. Pokud byste náhodou taky měli zájem, máme tam spoustu vychytávek pro jednotlivý týry a dokonce i soutěž o hodnotné ceny s X-Zonem. Každopádně takhle by se za mě měly dělat ideálně všechny remakey. S respektem k původní látce a ano, baví mě i fakt, že to celé jede na tom původním kódu. A díky tomu hru rozjedete fakt i na lehce podprůměrným kompu, hraje ale i na PS-ko, Xbox a podle všeho dokonce i na Nintendo Switch. Jenom upozorňuji, že je hra poměrně těžká a po pár hodinách hraní začne být maličko repetitivní. Pokud jste teda nikdy nehráli žádný dungeon crawly, doporučuji spíš sáhnout po Legend of Grimrock jedničce nebo dvojce, oboje dvoje pro vás bude mnohem stravitelnější. A abych byl fair, taky musím zmínit cenu. Necelých 35 Eček mi přijde upřímně na tuhle hru trochu moc. Kdyby to bylo kolem 20, 25 eur, měl bych větší pocit, že je hra s tím, co vám nabízí, adekvátně naceněná. Ale gameplayově může trvat nejenom desítky, ale i stovky hodin, než tuhle starou klasiku dohrajete. Co vy? Máte rádi dungeon crawlery? Zkusíte tuhle hru nebo máte jiný oblíbený remake? Dejte určitě vědět do komentářů. No a já tu pro vás budu zase brzy s dalším videem. Mějte se hezky a čago. Máte máte tuto samý, jakože to fakt dá říct, jo? Je to mazec. Nevím.